kde jsou porodní sály? Tam je první porodní sál a zrcadlově proti je druhý porodní sál. Kolik se tady třeba rodí dětí? Zhruba se tady rodí 4,5 tisíce miminek ročně. Jaký 15 denně, řekněme? 13, kolem 13. My jsme se přemístili na druhou stranu zahrady. Tady vlastně koukáme na věž té kaple, je to tak? Ano, přesně tak. A je to opravdu krásný výhled a co tady teda všechno vidíme? Ta budova je členěná tak, že v přízemí je gynekologie a v prvním patře je prenatologie. Tady je porodnická část a neonatologie. A na této budově nebo na této klinice je ještě mimořádné to, že to bude už možná jedna z posledních gynekologicko-porodnických klinik nebo porodnických zařízení, kde je vlastně koncentrován celý obor pod jednou střechou. Co ten Hlávka jako z těch 150 let z toho starého baráku ještě slouží jakoby dobře a co třeba tomu už chybí po těch 150 letech? To je správná otázka. Ten celý dům slouží velmi dobře, až na jednu věc, a to je, že nám chybí izolované porodní pokoje a právě na této ploché střeše už máme v podstatě víceméně schválenou dostavbu, kde plánujeme porodní pokoje, část porodních pokojů, a právě v této oblasti máme představu, že budou odvádět porody nebo asistovat u porodu porodní asistentky, pokud se bude jednat o porody s nízkým rizikem, low risk těhotenství. No to znamená, že tady to bude takhle ano, tady bude jako zastřešeno. Tady bude to zastřešeno, asi v úrovni, jak vidíte, tam římsa, tak zhruba tady by mělo být nové oddělení. Ale to hlavní, kam my směřujeme, je symbioza právě porodnice a neonatologie a hlavním naším cílem modernizace celého tohoto porodnického prenatologického zařízení je, že v této úrovni, v těch úrovni porodnice, budou existovat nějaké tunely nebo prostě nějaké spojovací chodby, a zde v tomto prostoru potřebujeme vybudovat úplně novou neonatologii, která bude odpovídat nejenom 21. století, ale počítáme i dál, protože máme úplně přesně jako danou představu, jak nová neonatologie v symbioze nebo ve spojení s prenatologií by měla vypadat. Ale o tom vám bude jistě bohatě vyprávět pan profesor Hlávka, protože to je vlastně se šéf neonatologické části naší gynekologicko-porodnické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, které neřekne nikdo jinak než porodnici u Apolináře. Jasně, děkuju.